Zdarec lidí, vítám vás u mého prvního videa, budu jetit hru Anikátor. A to je Adin hrál tu Peťan, myslím, na to se já hodně koukám. No, on hádal nějaký bohuše tam, myslím, že hádal z toho filmu Kurva hoši Guten tak, ale nebudeme hádat. Homera J. Simpsona, se Simpsonu to se později. Dále budeme hádat už jenom Jaromíra Jagra a Petra Čecha. Petra Čecha, já chci, aby to video bylo tak 8 minutový na to, že to je první začát. No ale nejdřív se Petránek alias Petroš. Máte videa, vlogy, challenge. Hlavně let's play. To mě nejvíc baví a vlogy a challenge bude tak někdy s kámošem, když bude čas. No, myslím, že se vás přeznámil se svým průběhem svý takzvané youtuberské kariéry a můžeme se pustit do jedné hry. Play. A v první teda budeme hrát Homera J. Simpsona, což je velmi lehké. Tak před těmi českýma sportovcema. Pokusím to někdy načne taky. Pak to půjde, jestli se mi to načne, tak to bude dobrý. Let's go. Tak Homer J. Simpson začíná. Je tvůj karanget youtuber? Není. Je to holka? To není. Je reálný? Není. Nevím, co to je Virtuous. Nebojuje. Není to zvíře, kurva. Nemá, asi bych mohl říct. Vždycky. Donknout, to nevím, jestli to je bílá nebo asi bílá. No, tak tam byla chyba, no. Jsem tam dal, tady to nevím, co to je. Black Red nemá, má hnědý, tak to koukal na videa. To je smutný, to asi není, když video hru má, myslím, že. To není ona. Je malý, není. Není z Minecraftu. Není z vesmíru. Nemůžu ji ovládat. Mluví. Žije v Americe? Není to zase série Fallout? Nehraje Fight Night Freddy? Tak nevím, co to je, to je asi novou Capcom. Darkhair to určitě nemá. Není to robot? Není to hororové nějaké hry? Nemá zbraň? Je z videohry? Není zombík? Nebo s zombíkama? Ne. Počkej, zamknout to nevím, jestli má. Ale s vámi nám to hodí? Já nevím, jestli jsem odpovídal správně, to já nevím, protože angličtina nejsem moc dobrý angličtinář. Nothing, nevíš. Takže jdou a dáme novou hru. Dáme mu novou hru. Dáme si novou hru. No, ale začneme znovu. Dáme si toho teďka Petra Jagra. Jagra si dáme. Chci domů. Chci domů. Play. Let's go. Jaromír Jagr. Ten dobrý, kurva dobrý hráč, který bude docela fandit. Není to youtuber. Je reálný. Nevím, co to znamená. Není to zvíře. Je mu víc jak 30 let. Je z České republiky. No to nemá žádnou muziku, to už znám. No. Není to prezident. Ano, je to sportovec. Hraje hokej.
Ano, je to v All Starsu. Koho mi tam hodíš? No? Povídej. Správně, pane Aladě, správně jste uhádl. Uhádl jste velmi dobře. Velmi, velmi, velmi dobře. A teď dáme ještě poslední. Já jsem dal omylem no, ale uhádnul to je jedno. Dám mu tady no. A za chvilku nám skočí. Perfekt, no. Dáme takhle domů. A ještě Petra Čecha si dáme a pak se můžeme spolu nádherně v klidu rozloučit. Nechci. Odejde hry. Play, let's go. A Petr Čech bude na scéně. Kurva. Takový dlouhán. Ho vyhodili kvůli Courtoisovi, Chelsea, chytá to hráčku Arsenal. To je jedno, ale není to holka. Není to gamer. Je reálný. To nevím, jestli mu je více jak 30, to asi nevím, nejsem si jistý, nežije v Americe. Není Rumun. Je to Evropan. Je z České republiky? No, to ne. YouTube to určitě není. Nemá žádnou muziku. Neumřel. Mluví, no. Má rád sport, hraje ho dokonce. Je to player football. Je to goalkeeper. Barcelona FC to není. Arsenal, ano. Hraje nám tady za Arsenal a uvidíme, jestli nám uhádne pan Petr Čech. Výborně, pane Aladě. 2 ze 3 a tu bych nastaral zasranou hrou, která mě vůbec nebaví, ale natočil jsem ji jen tak z nudy a informačku jsem vám vlastně říkal možná na začátku, já nevím, tady na to video, si vzpomínám. Filip Petránek alias Petroš a jeho stupidní hra. A s tím bych se chtěl s vámi učit a toto video ukončit v dobrém a v míru. Hlavně. To je hlavní, že v míru. A to je konec. Zdarec.